Jeden dopis, jedna intuice a příběh, který stojí za to. Je jedno místo u silnice, kudy často jezdím. A pokaždé, když tudy projíždím, jsem si představovala, jak tam visí moje plachta. Nešlo pouze o reklamu, spíš o pocit, intuici. Prostě jsem cítila, že tam ji jednou chci mít. Tak jsem jednou vzala papír a tužku a ručně napsala dopis majitelce jednoho z domů u té silnice. Nabídla jsem jí finanční kompenzaci za to, že bych si tam mohla umístit reklamu. Dlouho se nic nedělo. A pak přesně ve chvíli, kdy jsem přecházela z jedné kanceláře do druhé a neměla přístup k e-mailu, mi napsala. Psala, že plachtu nechce, ale že by možná chtěla chalupu prodat. Jenže teď řeší jiné věci, takže se případně ozve později. Říkala jsem si, jasně, ta už se neozve. Jenže o měsíc později mi napsala, že jede na tu chalupu a jestli se tam nemůžeme potkat. A tady to všechno začalo. Jeden dopis, jedna intuice a nemovitost, která má svůj příběh. A možná vám ji příště ukážu.